Špatně. Jak to že? Počkej, já. Správně. Aha. Jo, už to mám. Špatně. Šatně. Já to Počkej, asi Perek. mám. Správně. Jasně. A to potom Špatně. Ale. Špatně. Počkej, Boros už to měl dobře, ne? Neměl. Ne, Ještě neměl. jednou to ukáž. Ty jsi to, tak ty to možná pamatuješ blbě. Počkej, tak to potom bylo potom. Špatně. Ukaž to ještě jednou.